Bylo, nebylo. Možná spíš bylo, ale já myslím, že asi ani nebylo. Hluboké lesy jihoamerické amazonské džungle obýval po dlouhá staletí malý indiánský kmen, který si říkal Žumpové. Žil poklidným životem, nedotčený jakoukoliv civilizací a bílými lidmi neobjevený. Pod vládou mocného náčelníka plišového medvídka. V těžkých časech bídy a nedostatku chodí smutný náčelník pro radu za šílenou medúzou, mocnou šamankou. Ahoj. Šamanka se ptá, s čím za ní mocný náčelník přichází. Náčelník žádá šamanku o radu, zda následující rok bude pro kmen příznivý či nikoli. Šamanka se dívá do budoucnosti a poté zamyšleně předává proroctví. Zní asi takto. Tebe, náčelníku plišový medvídku, čeká tento rok velká a daleká cesta, plná překvapení a poznání. Plišový medvídek, ohromen takovouto věštbou, odchází se svými věrnými zpět do vesnice. Šamanka náčelníka zastaví a sdělí mu, že velcí duchové si přejí, aby ho na jeho cestách doprovázel. Náčelník váhá, ale poté souhlasí a šamanku bere sebou. O něco později se nedaleko vesnice v lesích odehrává něco, co nikoho nikdy předtím ani nenapadlo. Tam je na své výpravě veliký válečník zamíchaný jogurt. Když tu najednou zaslechne podivný zvuk. Zum, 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 je přemožen strachem, ale za chvíli ho ovládne zvědavost. Staveň, ale tam něco je. Prozkoumá neznámý předmět spadlý z letadla a usoudí, že není nebezpečný a odnese ho do vesnice. Ve vesnici se kolem zádného předmětu spustil veliký povyk. Ani velká šamanka, šílená medúza, neví, co to je a odkud to pochází. A proto celý kmen netrpělivě očekává příchod plišového medvídka. Ten přichází zanedlouho a neznámý předmět důkladně zkoumá. Po prozkoumání svým zkušeným okem usoudí, že je to dar bohů spadlý z nebe. Když tu předmět začne vydávat podivné zvuky, zamíchaný jogurt, statečný bojovník, usoudí, že balíček je zřejmě nebezpečný a zaútočí na něj. Šamanka předmět zvedne a zkoumá. Podaří se jí zmáčknout cosi a z předmětu se ozve božský hlas. Ho, dobrý den. Jsem Michal David, z časopisu Radio Digest Výběr a můžu vám nyní oznámit, teda nemůžu vám to spíš oznamuju, že jste se zúčastnil soutěže o výhru 4 letenek po cestování po světě. Stačí pouze zodpovědět správně na jednu otázku. Kdo založil judo? Byl to za A. Mickey Mouse, Za B. Tomáš Rosický, Za C. Dominik Hašek, Za D. Petr Kempf, Za C, teda E. Jigoro Kano.
Ano, je to správně za E. Zanedlouho za pár dní pro vás přiletí vrtulník. Vyzvedneme vás a najdeme díky GPS lokátoru v tomto telefonu. Příjemný den a nashledanou vám všem. Potom to náhlé a nečekané události. Opravdu z letadla spadl další balíček. Byly v něm 4 letenky a návod, jak se dostat na letiště. Kmen, ovláden zvědavostí, vyrazil na cestu. Jeho první zastávkou se stalo Španělsko. Kmen dorazil do arény, kde se slavný toreador Francesco Tatranka z Opávie snaží přemoci rozuřeného býka svým katanakordem ze dřeva. Když náčelník Plišový medvídek spatřil tuto scenérii, rozhodl se poradit se šamankou a tam mu poradí býka zabít, aby získal potravu pro svůj kmen a úctu a respekt bílých tváří. Proto veliký náčelník vysílá zamíchaného jogurta, aby se býkovi postavil. Ten hrdě skáče do arény, otrhává od sebe toreadora a býka a toho přemůže. Co to? V tom do arény vstupuje Plišový medvídek No co to? a zatím toreador křičí na nebolého válečníka. Plišový medvídek usoudí, že si bílá tvář nárukuje jeho kořist. Po chvilce váhání usoudí, že bílá tvář má na kořist skutečně nárok, jelikož se nachází na jeho území. Sebere svůj kmen a z arény odchází. Další zastávkou našeho indiánského úletu se stane Itálie. V Itálii naši přátelé navštíví město Pisa a jeho slavnou věž, šikmou věž, u které se stane toto. Kolem šikmé věže se prochází architekt Mobilio Puccini se svojí manželkou Octavií Puccini. Jakmile náčelník Plišový medvídek spatřil pokřivenou stavbu, rozhodl se vlastnoručně pomoci. A to pokřivenou stavbu nikdy neviděl. Brečel dlouho a mocně. Až se rozhodl chudým a neskušeným Italům vlastnoručně pomoci. Proto přikázal válečníkovi, aby stavbu narovnal. No to je? Architekt se ženou nadávají a indiáni přijímají díky a z Pisy odchází. Ne, no toto ne. No toto ne. A toto jo. Poslední zastávkou našich přátel se stane Japonsko, země vycházejícího slunce. Domov mnoha bojových umění a velkých válečníků. Indiáni cestujíc po zemi vycházejícího slunce dorazili až k jedné budově. Budově, která nese název Kodokan. Na budově Kodokanu uzřel velký náčelník Plišový medvídek lukostřelecký terč a rozhodl se procvičit ve střelbě. Proto střílel. Jeho šípy naprosto neomylně zasáhly střed terče. V tom vyběhnou velcí čtlisté kuke a tory. Náčelník od nich přijímá gratulace ke skvělé střelbě. Poté se jim všichni indiáni představí. Plišový medvídek, zamíchaný jogurt, šílená medúza. Ten jenže rychlejší než průjem. A tak
končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní, vidí se oka zapapuští, však chodí to tak pouze na jevišti. Děkujeme za pozornost.